nejkrásnější dárek má každý z nás v sobě. A je krásné se o něj podělit s lidmi, které máme rádi. A protože my vás máme rádi, přišli jsme vám zaspívat. Přidejte se k nám. Večer pro všechny, kdo si chtějí tento krásný den a večer prodloužit, připravili posezení s hudbou v Podbrdském muzeu, na které vás srdečně zvu. Vážení spoluobčané, přeji vám všem prožití krásných Vánoc 2023, prožití adventu 2023 a všem ze srdce hodně zdraví v dalším roce 2024.